Čus, já vás vítám u nového videa, jak vidíte za mnou, tak dneska jsem zase u kluku tady na Megarampě a včera tady byl opravdu velký den, protože konečně přivezli tam ten obrovský placatý airbag, to vlastně uvidíte později, až to bude nafouknutý, to fakt obrovský. No a my jsme tady vlastně včera dodělávali různý nějaký věci, nějaký detaily, takže nakonec jsme ani neměli čas to vyzkoušet, jediný, kdo to skočil, byl Ríša, takže dneska je v plánu tady ještě dodělat pár nějakých věcí, nějaký detaily, ale doufám, že tohle video by mělo být hlavně o ježdění. Oh man, Jakob Wenzel! Že ten flatback za mnou už je nafouknutý. A je opravdu neskutečně obrovský. A já musím říct, že nejsem úplně vlastně většinou fanoušek těch placatých airbagů, ale tenhle ten tím, jak je obrovský, tak si myslím, že bude úplně na jiný úrovni, než co jsem měl kdy možnost jezdit, takže jsem na to hodně zvědavý. Pojďme se na to podívat. Údajně tohle je jeden z největších těch placatých airbagů na světě. A to, že máme možnost to tady jezdit díky Ríšovi, je prostě úplně neuvěřitelný. Tak. Jdeš, jo? Jo no, potřeba bych si trošku přibrzdit, tam to nejde. No. Je to trošku problém. Strč, ty neporadím teda. Ne? Ne, to nemám řešení pro tebe. Aha. První teda test do placatýho bagu, jsem na to zvědav. To byl docela velký pohled. Jau! Au! Ah! Ah! Já. Ale dobrý. Příjemně. To trošku krev, máš to roztržený. A budej se na naše. Ale tak myslím, že pro mě tímhle s tím dnešní session asi skončila. Bohužel. Je to škoda, protože ten front flip bar spin jsem tam měl fakt dobře, překvapivě. Ale zřejmě jsem to přetočil a tím, jak je to do toho placatýho bagu, tak jsem si dal úplně prostě instantní faceplant. Takže praštil jsem se docela do hlavy. Takže nebudu to dneska nějak hrotit. Tak budeme pokračovat s videem a dneska jsme na našich skokách v Lipčicích. A včera jsem si docela slušně teda naložil, pěkně jsem se tam zmuchlal, takže mám trošku bolavý krk, ale na ježdění to určitě je a je fakt krásný počasí, nefouká, takže dneska budeme jezdit na skokách a uvidíme, co z toho dneska vypadne. Jak jsem včera zkoušel do toho airbagu ten opposite tail whip to bar spin, tak jsem si říkal, že bych dneska tomu mohl zkusit dát pár pokusů tady do kůry. Možná, že je to na to i lepší setup, uvidíme. Takže to je taková moje mise pro dnešní den, uvidíme, jestli se to bude dařit nebo ne.
zatím je to takový, že sem tam nějaký pokus mi tam padne, takže bych tam možná měl i ten čas. Někdy to kopnu úplně blbě. A vlastně možná bych vysvětlil pro ty, kteří se v tom třeba tolik nevyznají, tak je to teda opposite tail whip to bar spin. A opposite tail whip to znamená, že ten tail whip točím na svoji jako nepřirozenou stranu, takže normálně ty tail whipy kopu, teď abych to neskazil, normálně kopu doprava, takže tam třeba udělám i ten double tail whip a tohle to teda kopu doleva, takže je to celý jakoby nepřirozený. Ta synchronizace těch pohybů je samozřejmě taková slabší trošku a potom ještě bych chtěl hodit ten bar spin, protočit ty řídítka, takže to je ten trik, o který se snažím. Není to možná na voko tak úplně jako pro lajka nějaký úžasný, že by se z toho posadil jakoby na zadek, je to spíš takový technický trik a nejsem v tom zase tak dobrý v těch opposite lipech, takže tohle to mi určitě zabere docela dlouhou dobu, než to tam buchnu, jestli vůbec. Ale ne. Já jsem... Ne. No. To byl on. No, teď jsem aspoň dal první takovej, že jsem cítil, že tam mám to místo a ten čas, že bych to třeba mohl hodit, možná. Je tam aspoň nějaká naděje, ty pokusy předtím byly příšerný. Ne! Zaďák! Proč? No! Proč ne? A ten byl regulárně jako nejlepší. Teďka ty poslední dva pokusy byly fakt nejlepší z těch všech, co jsem dělal. Měl jsem tam docela dost času, dobře jsem na to nastoupil, ale u takovýchhle těch kombinačních triků je to hodně o té psychické stránce toho, že člověk prostě to tam musí fláknout, zvlášť, že to takhle prostě takový pozdní báro. A voďák. Ne! Ty vole, ale... To už je blízko! Ne. Poslední pokusy jsem to fakt už měl hodit prostě. Měl jsem to dobře, jenom se dokážu odhodlat, tak už nesmím být pipina. Ne! Wow! Takovýho manuálu. Úplně jako... Nebo nebyl prostě vůbec dobrý, ale... Prostě. Já už jsem to musel buchnout, tak pojďme ještě. Tak, konečně jsem to aspoň hodil. Pojďme to dát čistě. Aspoň jednou dneska, prosím. Ty vole! Teď už. Nebyl on teda. Au. Já. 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 To jsem mu zakloněnej a upadlo mi to jak prase. Já. Co? To tady vidím. Jsi pěkně pojezdil záda tím pedálem. No. Wow! Naschle. Wow!
hezký to nebylo, ale víc sobě už asi dneska nemám. Jako na talent to nebylo teda, tohle to dneska. Tak dnešní video se zvrhlo v něco, co jsem vlastně ani nečekal a neplánoval, ale jsem vlastně rád, že jsem vám mohl ukázat, kolik úsilí někdy stojí za tím odjet nějaký trik třeba jenom jednou a samozřejmě potom ho mít na jistotu, to je ještě úplně jiná písnička, ale jsem fakt rád, že jsem to dneska vybojoval, tady tu bitvu, jak říkal Adam tady, tak bylo to takový vítězství až v prodloužení, ale letos bych se rád zlepšil v těch tailwhipových a zvlášť teda opposite tailwhipových kombinacích, ve kterých nejsem moc dobrý. Takže dneska novej trik a jsem fakt rád, že jsem uspěl dneska. Takže jestli vás tohle video bavilo a jestli jste ho dokoukali až sem, tak velký respekt i vám. A já se budu těšit zase příště na viděnou. Mějte se pěkně. Čus!